Exkurze po mojí zahrádce. Tak toto je můj Belmondo. Zde mám vrbičku, to je preparátem. Tady lichořežišnici, která už nekvete, protože jsem jim všechny květy snědla. Travička a jdeme podél baráku. Tady jedno rajčátko. Zde mám takový starý truhlík, že jsou jahůdky nějaký a mezi tím hrášek. Zase rajčátko. Tady budou nějaké kytičky. Tady truhlík s bylinkama. Zde jsem si do starého květináče dala 4 nějaký naklíčený brambory. Tak možná budou mít i brambory ve starém květináči pod keřem. No tak uvidíme, co z toho bude. Tak a pokračujeme. Tady bylinky, rukola. Tak. Tady mám hrášek. Tady mám rajčátko zase. A hlávkový salát jeden. Krásně se mu daří. Zde by mohly být, ještě jsem dodatečně dala řetkvičky, no nic se neklube. Tady to je meduňka, zde jsou taky řetkvičky, možná z toho něco bude někdy. Tak tady mám takový nádoby, od té doby, co jsem si koupala novou nádobu na dešťovou vodu, tak ještě nepršelo. Jo, tady mám poklad, v tomhle balíku je poklad hnojivo pro mé, biohnojivo pro mé rostlinky. Takhle. Tady jsem dala vyletnit můj aloe vera. No je taková nějaká, ale je veliká. Kvítule a jdeme na terasu. Tak přicházíme na terasu. Zde mám tady takovou clonu, stromyk, hup, deštník. Tak zde velký rajčata. Máta peprná, papričky, nějaký mix. Kyťule, něco jako bonsai, nějaký smrček, takový už tady je taky se mnou nějakých 10 let možná. Tak, tady taky něco jako bonsai, no takový ala bonsai. Kyťule, bylinky, krokodýl, pro mě byl míska, zase lichořežejšnice, no kvítko tady jedno, protože když vyrostou, také zbaštím. Kyťule a moje okurčičky. Zde prosím. A už budou, už se klubou. Možná příští týden už budou. A rajčátka se tady klubou. Sice zatím jenom zelený. Tak. Zde jsou zase bylinky. Bylinky. A tady nějaký domeček. Šneka, hele, šneček. Prosím, bouďáček. Tak toho tu nechám. Tady taková jakože, nevím, stolní kytka bonsai. Popelník mýho muže. Moje pivo, který teď piju. Mňam. Tady. Zde mám další rajčátka. Zase lichořežišnice. Zase bylinky. Takhle. Oleandr. Snad bude mít květy. Citronová tráva. Fíkovník s čelkou májou. No fíky mi to asi nebude. Zde je něco, nějaká květina, bílé kvete a je to něco jako, teď si můžu vzpomenout, jako tamhle ta bílá. No, nespomenu si. Tak. Bambule, velmísku, nazdar. Tak, jo a tady to můj fíkovník. Jednou měl až 36 fíků. No letos asi nebude žádnej, protože to trošku pomrzlo. Tak, takhle. Zde má jogomatka. Když mám chvíli, tak se tady válím na ní a trochu joguju venku. Tak, toto je moje kouzelná zahrádka. Ještě ukážu. A tady
ten taky pomrznul. Tady jsou lilie, budou krásný. Ale můj ptačí strom, to je můj strom, vrba kroucená, která jednoho dne uschla. Ale úplně mrtvá není, protože ze spoda obráží. A toto je krmítko celý pro ptáky. Tady mají slunečnice, tady mají ovocní koule, tady mají banán, tady to jsou lojové koule, tady ten zvoneček, tam byly voříšky nějaký nebo co. Tady jsou zase nějaký jiný semena a tady mají vodičku. Tak a toto je ptačí strom. A to všechno je moje kouzelná zahrádka. Jo, zde budou ostružiny jednou na podzim, jestli dozrajou. Tak. Velmísku, pojď ke mně, pojď. Velmí, co tam máš? Ty jsi tam něco objevil. A tady to je divočina. Takzvaný jungle. Ha. Kyťule. A to je vše. Tak jo.